čím si zpestřit listopad ve Španělsku líp, než nějakým tím půlmaratonem. Tady za mnou, za půl hodiny, začíná Gran Carrera del Mediterráneo. Startuje se přímo v centru Alicante, mělo by se běžet celou dobu po pobřeží, až do Santa Poli. Povedlo se mi tady docela naběhat, asi 90 km, takže při Bárii bych měl být. Přesně 7 dní do závodu. Dneska si zkusím dát 18, 20 v tempu 5:15 a podle toho, jak to půjde, tak se rozhodnu, jak pak poběžím závod. Tak jsem to vydržel, nakonec 5:16 průměr, 18 km. Tak to na těch 5:15 rozeběhnu a to bych mohl dát i s natáčením kravin. No, se životosprávou a s odpočinkem před závodem to bylo už horší. Nějaký piška, nebo rum a coconut water. Předmaratonský večer není zrovna vzorovej teda. 4. pivko, rugby, trošku si šlapu na jazyček, no tak na to nějak dám zítra, no. Předzávodní teplota ideální. Žádný útok, žádný čas, nebo na osobách, který bože vůbec. Jenom si to užít a hlavně zdokumentovat závod kolem moře. Vamos! ¡Atento, chicos! ¡Vamos ahí! Pero me han dicho que no puedo ir al día siguiente, tengo que ir a los 2 días o por ahí. Porque... No, první kopeček. Jak by to měla být celkem rovina, ale přeci jenom i takhle malý kopeček je celkem nepříjemný. Moříčko. La única vez que lo vi me llevaste a tomar un poquito. Por ahí, contigo. Hacer el corriente de los 20 y el resto con 50. ¿Por qué no le entra? 4 kilometry, zatím průměr 5:11. Jako mám pocit, že běžím neskutečně pomalu, že se nehýbu tak, ale nebudu to přehánět, poběžím furt tímhle, nebo přijde zajetě po závodě. No, blížíme se k pláži. Ojej, to se těším, až tam zahučím po závodě. Lombrices, ¿eh? Este año de lombrices. Ayer fuimos nosotros. Nevím, jak to máte vy, ale já vždycky, když je v závodě jakýkoliv malinký sesup dolů, tak se snažím běžet rychlejš, protože
do kopce, aniž bych chtěl vždycky zpomalím. 10. Tím 51, 45. To je asi 5-10 na kilometr. Tak to celkem jde. Zatím je mi dobře. No teď je to naopak trochu do kopce a hned mě to nebaví. Zrušit kopce. To bylo bydlení, Herkot. Teráska pěkně, výhled na moře, potámhle nahoru. Pěkně každý den s runíkem, koukat na vodu, no nebo tamhle. Pak to vidím ten grill tam nahoře. Estoy detrás, si es que no me voy. Si es que no me voy. Si es que cada vez que ando te voy a empujar. Kince. 15. Už mi trošku tuhnou nožičky. Unavený tím ťapáním v Valencii a podobně. Ale už jenom 6. Pěkná panoramata, co? Santa Polo na dohled. Posledních 12 minut. Poslední kilometr. Máme tu cílovou rovinku. Co víc si přát, než cíl na pláži. Ahí estamos, Universidad de Alicante, este sí es el rector. Súbenos la nota. All runners, los gritos. Muy bien, Toki. Muy bien. Ahí estamos. Takže nějakých 1,50, krásný počásko, moříčko, to byl nádherný závod. A medaile. Vzhůru do vln. Krásný závod. Myslím si, že jsem si to fakt užil. Nakonec to tempo, jak jsem si říkal na začátku, že bylo pomalý, tak to bylo akorát, protože ke konci to bylo docela náročný. Ale jako to víc si přát, po levé straně moře, po pravé straně hory. Krásný závod. Tak doufám, že to nebylo naposled. Klidně bych se ho zaběhl znovu.